Zdravím vás, chtěl bych vám představit značku ČOK. Značka ČOK jako taková byla založena hnedka po revoluci a za posledních 12 let se toho změnilo docela hodně. V posledních 5 letech jsme začali aktivně nabízet i lyže vlastně jako sjezdové, kdy nabízíme vlastně dneska dva základní modely. Jmenují se Jasanský a Jasanský Natural. Tady ta, na kterou se díváte, je Jasanský Natural. Ta lyže je zajímavá v tom, že my si je vyrábíme sami a tím pádem děláme všechno tak, jako bychom tu lyži dělali pro sebe a s naším nejlepším vědomím a svědomím jí volíme ty komponenty, ze kterých je složena. To znamená, tato lyže kombinuje unikátní design, kde je jasanová dýha v kombinaci s americkým ořechem, kdy tady je Intarsie logo a název jsme zvolili Jasanský, protože tato lyže má jasanové jádro, které nejde ničím nahradit, ty jeho vlastnosti. A toto jasanové jádro kombinujeme s kompozitem, vlastně s karbonovým triaxem a s lněným jednosměrným vláknem ze Švýcarska, kdy další vlastně vlastností je to, že máme 1,8 mm tlusté hrany a skluznici, aby bylo dlouho co brousit a vám ty lyže dělají dlouho radost. Lyže jsme vyvíjeli ve spolupráci s rakouskými vývojáři, kdy vlastně jsou to dva kluci, kteří vystudovali Technickou univerzitu ve Vídni a jeden bývalý závodník vlastně za Rakousko. Takže lyže je určená pro celodenní ježdění, pro sportovní carving. Vyrábí se v délkách 55 až 84, kdy rádius se pohybuje mezi 12,4 a nějakých vlastně 18 metrů. Takže vlastně roste po těch délkách nahoru, celkově v 5 délkách. Existuje dneska i model vybavený titanálem, který je tam unikátně umístěný v takových vlastně 3D kapsách, které jsou do toho jádra vlastně zafrézovány. Takže pokud hledáte lyži, která je jiná než všechno ostatní, dělaná se srdcem, tak jste na správném místě.